Chci zdůraznit, že Senát, Český Senát dlouhodobě a kontinuálně podporuje a pokračuje v rámci své parlamentní diplomacie v tom, co prosazoval, podporoval Václav Havel ve své zahraniční politice. To znamená, je to podpora Českého senátu základním právům a svobodám, základním jistotám. To, co je pro nás všechny nejdůležitější. A já jsem velmi hrdý na to, že Český senát tímto navazuje na zahraniční politiku, kterou prezentoval zejména prezident Václav Havel.